Zdravím všechny žijadla. Přijďte v sobotu, 29.8. Ve 2 hodiny začínáme. Bude tam Fans Day, bude tam autogramiáda, hry pro děti, tyhle skvělý motokáry, prostě spousta zábavy. Vem tátu, mámu a přijďte. My tam budeme taky, těšíme se na vás. Žijadla. Žijadla. Hej! Koně dáme do pochodu, necháme si starou kozu. Víte, pane, žihadelská policie. Žijadelská policie, dobrý den. Musíme vás Odjíždí nám. Předložte doklady, kluci. Musíme vás zastavit. Kluci, předložte doklady. Dobrý den, pane. Kam jedete? Já se jmenuji Simír a tohle je Gerchán. Já Jsme jsem ze žihadelské policie. František Sáda za 5 minut tvrdý teda. Ukažte mi průkaz od vozidla technický Jo, a doklady. ano. Doklady předepsané pro provoz vozidla teda. Ano. Velký techničák, to stačí tady. Jo, to stačí, ukažte. No, dobrá. Koukám, že máte dres Moravských Budějovic, to jste fanoušek. No, nějak tak teda, ano. Tak to určitě jedete s náma. Taky jo. Ale jo, ať je sranda, ať je to. Musíte jet s náma, 29. srpna Fans Day v Moravských Budějovicích. A kam pojedeme? Na Tam Prahu? bude velká Do party. Budějovic, do Moravských Budějovic. Velká party, nový tým. Tak kluci před nějakou pozvánku mi dejte. Jasně, a přijďte i vy, protože to bude velký. 29. srpna v sobotu, jo? Jo, v sobotu. Dobrý, já jsem spokojený.